Zdravím a vítám vás u další epizody. Dnešní epizodu se na začátku zaměříme na to, abychom tady pomohli tomuhle městu, co se mi doufám podaří, protože já tuhle epizodu nahrávám podruhé a při prvním pokusu se mi tam nepodařilo dostat a museli jsme tady vybojovat celkem náročnou bitvu, kterou jsem jakž takž vyhrál, takže doufám, že se mi to podaří zopakovat, protože tam je to vážně natěsno. A následně budeme pokračovat na pekelnou jámu, kterou jsem samozřejmě už taky zabral, ale budu to muset udělat znova, protože jsem tuhle epizodu nahrál, nahrál jsem ještě jednu epizodu a pak jsem zjistil, že celou dobu mikrofon nesnímal můj hlas, takže to bylo kompletně bez komentáře, takže já to teďka taky radši nechám bez komentáře. Ale pokud vás teda zajímá, co se stalo, tak se stalo to, že nahrávací program Nvidia Experience si řekl, že bude prdel, když přejde na jiný než tenhle můj defaultně nastavený mikrofon. Nechápu, že tady v počítači mám ještě nějaký jiný mikrofon, ale očividně jo. Wow, takže nebudu ztrácet čas a jdeme na to. Já jsem vlastně s carevnou dorazil tady k té armádě, tomu městu na pomoc. Město tam celkem mají hladový. A když už jsem za tím démonem stál, tak on si řekl, že to město napadne. Super, obrané spojenectví, do toho určitě půjdem. A když všechno půjde teda po... Dobře, jak po másle, tak... Zabereme tuhle epizodu pekelnou jámu, což by byl takový můj hlavní cíl. Já to zkusím stihnout, ale pochybuji, že se mi to podaří. Ale naděje umírá poslední, třeba tentokrát to dopadne jinak. Tak, tohle to tady vylepšíme. Jo, tady můžeme udělit atamana. A ataman by se nám hodil tenhle ten. A dáme ho sem, aby vládl Kyjevu. A my tady dáme rychlost výzkumu. To by šlo. A ještě můžeme někoho udělit tady, ne. Ježišmarja, pojď sem. Super. Tak to zrušíme, než tady zase něco podělám. Rychlost výzkumu, super. 10% se vždycky hodí. A co ta naše druhá armáda? Ta naše druhá armáda by byla fajn, kdyby možná napadla tady toho zmetka. I když, no, nevím. My tady teďka zaučíme dovnitř. Až nabereme trochu víc peněz, tak... Tuhle z tu armádu doverbujem, což už můžu možná začít dělat teďka. Ne, nemůžu. Jo, já sice vydělávám do zatah, ale nemám absolutně žádné finance na účtě. Takže budeme muset hodně bojovat, abychom ty finance nabrali. A tam tu armádu jsem teda měl doverbovanou a s carevnou do další epizody potáhneme na jich, abychom se tam porvali s upírama ze Sylvánie a konečně tak zažehnali hrozbu na našich jižních hranicích. Tady máme Karla France, který za náma přišel s dohodou, takže na ní rozhodně přistoupíme. A tady máme... Onu bitvu. Ono je tady Pyrohovo vítězství. On tady má celkem zajímavé složení té armády. Takže já vám to určitě dopřu. Zkusím to vybojovat tak, jak jsem to vybojoval předtím. Když jsem tam udělal pár pěkných chyb. Což bylo třeba to, že jsem se tak soustředil na boj, až jsem na konci boje zjistil, že mám 3000 zásob, za které jsem mohl postavit minimálně jednu 2000 věž a třeba ještě jednu 900, který by sice se, jo, stavějou se dlouho, ale můžou hodně změnit. Ovzvláště, když nepřítel vlastně stormnul hlavní nádvoří, kde jsem bojoval nejdřív proti jeho generálovi, pak tam dorazila drtička a pak byl problém sejmout ty hruzy cinčovi, protože ty nás ostřelovali ze zadu a tady ti drtiči, Crownovi drtiči, tak ti mi najeli do kosaru ze zadu, kteří se snažili zastřelit jeho generála, což se mi nakonec podařilo za pomoci ledové stráže. No, snad to vybojuju tentokrát líp. Měl bych si držet aspoň jednu jízdu trochu bokem a bych s ní pak mohl naprat do těch zmetků. Takže carská půjde sem, kosaři půjdou sem a s něma si musíme dávat bacha. Zatraceně bacha, protože jeho generál původně tady odsaď zletěl normálně, vyletěl na tady ten kopec a letěl sem. Jako kdyby to chtěl zabrat, pak ho napadlo, že napadne naše jednotky tady dole. Teď jsem si ho odchytil úplně samotnýho, takže doufám, že se mi to podaří i tentokrát. Tak, tady máme ještě jedny kosáry. Jo, takže ty dáme sem třeba. Dobrý. A jezdectvo. Jezdectvo dáme sem. Dobrý. A ježiš, patriarchu, to by dopadlo. A jak to tak vypadá, řekl bych, že je to všechno. Samozřejmě nesmím zapomenout na postavení věže, kterou jsem měl tady. Jo, za 900. A pak ji snad vylepším, že tentokrát nezapomenu. Škoda, že tady není nějaká pozice pro zabarikádování, že byste se tady takhle úplně odřízli.
Je to jako zajímavě rozmístěný, ty různé stavební pozice, ale řekl bych jako, že je to šíleně na random. Fakt, že ten generál poletí zase po svým, absolutně někam do řitě. Tady, ale myslím, že někteří ti, jo, tihle kosáři mají distanční režim. Nevím, proč tahle jedna jednotka si má nějakou uchylku. Jo, už letí bokem. To je dobré znamení. Se na něho musíme zaměřit s našimi střelci. Já otočím ještě i ty kosary, protože on poletí takhle, tak a ti kosaři do něho co nejvíc vyšijou z pušek. A pak ho budeme drtit teda kavalérii. A já bych tyhle ty teda poslal bokem. Protože jak se objevují ty hrůzy, tak oni jsou strašně slabí podle mě na kavalérii. Je to zatím teda můj dojem, možná se pletu. A už máme 700. Ne. Au, tady tomu kouzlu se mi podařilo předtím vyhnout. Tohle není dobrý, protože carská je něco, co my v téhle bitvě strašně moc potřebujeme. Co ta věž? Ne, nemůžu ji vylepšit. Potřebuji 900, abych ji vylepšil. Což je otázka, jestli nepostavit někde druhou. Třeba tady. Za 500, no možná to necháme doběhnout na těch 900. Dobrý. Už ho máte ale v palebném poli, ne? Proč do něj nikdo nešije? Jo, šijou do něho, super. No, možná nebylo úplně od věci. Dáme ty kosary blíž takhle. A vy všetci střílejte potom z metkovi. A vy tam běžte po něm. Dobrý. Vyšlo. Vy pojďte takhle. A pustíme to. Musíme to stihnout. Aspoň ho pěkně vylískat předtím, než přijde ta drtička. Tady postavím druhou věž. Jsem si tady té stavební pozice předtím nevšiml. On je velký, takže naše pušky a střelci mají dobrý výhled na něho. Co je to zase za kouzlo? Jo, to použili předtím. Ale nevím, kdo to dělá, protože on už byl, myslím, že pod drnem, když se tohle z toho minule stalo. Už jsem kadeta. Otravná drtička. Dobrý, a máme... Ta věž se postaví za dlouho. Jo, minuta a půl. Ne, minuta. Jo, jsou idiot. Dobrý, ten generál už je na půlce. Dobrý. Zastavte ho. Dobrý, pokud naběhne do těch lučišníků, tak je to ještě v pohodě. A náš generál tady nesmí zařvat, jako teď je na to ještě moc brzo, na to, aby tady zařval. Sejměte ho. On už je na zdechnutí úplně. Ještě od něho. Ještě jednu salvičku z těch pušek. Dělejte! Já vás potřebuji otočit na tu drtičku. Dobrý, je po něm. Otočte se. Pojďte sem. Ledová stráž sem. Střílejte do něj, na blízko. Teda, na dálku, střílejte na něho na blízko. Mám zajímavé plány s těma svojima jednotkama, jen co je pravda. A... Odsaď? A jako možná tam dostřelí, možná. A nám se bude hodit každá pomoc, takže... Střílejte do něho. Dobrý. Ale vypadá ještě celkem dobře. Ty kopiníky... Ne, semka. Musíte je takhle zadem, hoši, spíš. Dobrý, tady drtičí lebek, nebo drtičí čeho. Pohromě drtičí lebek, no. Takže v ty lebky chce a pak si je nechá podrtit. Já nevím, asi ten prášek z nich šňupé, nebo co. Ta drtička už je na půlce života. To je dobře. A naši okřídlení kopiníci se taky přesouvají. A kde jsou ty modré hrůzy? To se bude stavit ještě 70 vteřin, to je pěkně otravný. Bože, potřeboval bych vylepšit tuhle věž. Ale na to potřebuji ještě 5 kilo. Co tahle věž? Bry? Střílej do té drtičky, prosím tě. Přejmu sejmout. Střílejte do té... Tam je normální rychlost. A já bych pomaličku očekával, že jak tady přijdou ti nečistí, tak se tady určitě objevujou i... Fuj, objevujou ty modré hrůzy. Jo, dobrý. Tamhle střílejte. A vy... Sejměte tady tyhle ty zmetky.
na ně zaměříme i tuhle věž. Ještě nemůžeme furt, no máme 700 jenom. Kde jsou ty hrůzy? Oni tady nejsou z nějakého důvodu, mě by zajímalo z jakého, ale jako moc potom patrat nebudu teda. Přímě, nemám na takovýhle věci čas. Dobrý, dobrý. Že se tak držíme. Jo, naperte to do nich. Dobrý, dobrý, dobrý. Ty kosary tam pošleme za chvilu na blízko a ti to tam potunil. Co děláte? Když to byl čert, jak pojď na mě z boku. Dejte mu. A tahle nečistej taky jako. No dobrý. Dobrý, ti tam asi budou utíkat na blízko. A ti drtiči lebek už jsou na zdechnutí. Super, teď můžeme vylepšit tuhle věž. Půl minuty. To snad zvládneme a ty modré hrůzy tady zdechnou. Každopádně nás aspoň nebudou třeba z dálky. Což by byla pro nás vážně... To by byl pro nás vážně problém, takhle bych to měl říct. Tak, trochu jsme buffli naši morálku. Doufám, že ještě kluci chvíli vydrží. Tady jsou nějací děrviši. Tak zajďte tamhle do těch sviní a vy běžte bojovat na blízko. Oni mají bonus proti velkým tuším, když mají ta kopí. Takže to by mohlo zabrat. Co tahle věž? Je vylepšená. Sejmi toho nečistého, prosím tě. Letáme blesky. To se mi líbí. Obejdi ortodoxy, ale hoši. Tady by teďka... My bychom vážně potřebovali aspoň jednoho z těch ještě velkých zmetků sejmout. Sejměte ho. To tady toho se možná postará věž. A... Ty hrůzy už to tady balijou. Super. Tady je věž. A můžeme ještě někde něco postavit jim dozad. Tady můžeme postavit hradbu, ale to je nám asi k ničemu. Dobrý. Tak běžte na blízko. No, celkem nevýhoda, takové šokové kavalérie, když zůstane bojovat dlouho na blízko. Ono by je to chtělo stáhnout a nechat naprat znova. A jelikož zdrhají, tak bychom to možná i mohli provést. Sformujte se tady, kluci. Co ty, ty bafní morálku. V předchozí bitvě mě ten patriarcha zdechl, když se ode mě dá celkem očekávat. Se takovéhle věci dějou furt. Ledová stráž to tady drží a ti dva nečistí nemají šanci absolutně. To trošku zrychlím, nebo bych to mohl spíš přiblížit, ať z toho boje máme taky něco po vizuální stránce. To se mě napadá, že jsem se nepodíval, když jsem začal nahrávat, ale mám tak zhruba představu, takže by tahle epizoda měla být v pohodě 45 minut. Nádhera. Jo, zapte ho, dělejte. A, zdechl. Krásná práce. Končíme bitvu. V konce jsem to možná i zvládl líp jak předtím. Přežil patriarcha, přežili kopiníci. Akorát ta carská, oni teda myslím, že to dali na nějaký ty kosary. Takže to trefilo ty uvozovka nepotřební lučišníky. Ale ta carská, ta vydrží fakt úplně všechno, mám takový pocit. Aspoň co se dá říct o kontaktním boji zblízka. Ale já pojedu na ty ledové stráže a nějaký asi, nevím, minimálně ty dvě jednotky vždycky budu mít. V armádě, páč, jako je to dobrá kontaktní pěchota, jak svině. Tak, máme 4000, ty se nám budou nehorázně hodit. Sakra, já jsem chtěl ty zajatce, abych dostal víc peněz. Zničení frakce, konvek, sídlo obléháno, novochozy. Co je to za bordel? No, tady máme jasný vítězství, tohle jsem předtím bojoval, ale podívejte se na ty počty, jako tohle, to by bylo jenom zdržování. A tady vezmem tohle. Sice nám to sníží rychlost doplňování jednotek, ale jelikož se jedná víceméně o posádkové sídlo. A máme tady mor, to není dobrá zpráva. Co bych mu dal? Mečem už štítem, třeba, a pak budeme hodně tunit tu pěchotu. Jo, už máme 800 a máme dokonce 8000. Což je dobrá zpráva, takže my vezmeme carevnu a přesuneme se sem.
tady cestou snad doplníme i počty. Kaž. Jo, super. A tady budeme pracovat na konfederaci, tady těch zmetků. A podařilo se mi předtím i usmířit se s církví. Ne, já nechci základnu. To tady bylo taky furt a jediné, co bych tak chtěl, by byla základna třeba u trpaslíků nebo tak něco. Takhle ne. Sice se to hodí, máte rychlejší verbování svých vlastních jednotek, takže tím nějak neporušíte tu doktrínu dané frakce, za kterou hrajete, ale stavba té základny by stála celkem dost peněz. Tady máme dohodu o neútočení, takže na to určitě přistoupíme. I když mám pocit, že tuhle tu frakci řežou ty ostatní říšské frakce, co jsou okolo ní. Znáte to, lidi, když nemají s kým bojovat, tak se řežou mezi sebou. Tady by ve fantasy mají aspoň tu výhodu, že si můžou najít nepřítele u jiné rasy. Tak, ty pojď sem. A další tah překročíme hranice a zautočíme na pekelnou jámu. Super. No, co tady máme? Vylepšení budovy je k dispozici. Které? Jo, odemkne verbování patriarcha. Jo. Jo, je to k dispozici, já nemůžu to potvrdit, takže jak to tady bude? Dobrý. Nádhera. A budu muset asi udělat technologii na rozšiřování moru. Ten mor je nějaká za Nurgla povolané. Povolatelné jednotky, jedna Nurglingu. Fuj, co to ten Nurgl má sakra za mechaniky. Tam rozšíření moru rovná se povolání Nurglingu, to se mi moc nelíbí. Ale myslím, že kdybych za něho hrál, tak si tu mechaniku určitě užijí. Tak, spojenci zahájili výstavbu. Jo, už jsem myslel, že někam vytáhli. Ale co se dá dělat? Tak, my se podíváme někam, kde byla ta technologie proti tomu moru. Bylo tuším v té levé. Ne? Pohybový dosah kampaní. Tyvo, pasivní schopnost. Rozdráždění medvědí. Kapacita globálního verbování, to je dobrý. Příjem z výrobních budov pro obchod. Tak do toho půjdeme, potřebujeme prachy teďka. A pak se podíváme na termor. Tak, tady pohneme zadkem, já jsem tady, tuším, původně odverboval tyhle z ty chudáky a doverboval jsem ledovou stráž, ale co se dá dělat. Tak, ty pojď sem, napadneme tu pekelnou jámu, tady předtím dokonce byl trot. Trot tady teďka není, Pyrohovo vítězství, ale já tady budu ještě stavit určitě tyhle z ty oblehací věže a beranidlo. Ať jsme na těch hradbách rychleji, a jelikož tam je celkem ucházející posádka. Oni jsou tam tyhle ty ohavnosti, na které si budeme muset dávat bacha a tyhle katapulty. Ale ty katapulty, z těch jsem měl strašný bobky, ale nakonec se ukázalo, že celkem zbytečně. Co tahle armáda? Aby mohla dostat dvě jednotky strelců, aby byla pomalečku připravená na to, že vyrazí na sever a bude tam zabíjet Norskany. A až si tam vytvoříme nějaké rozumné předměstí, tak možná potáhneme dál na sever stylem, že to tam budeme hodně plnit. A to bude pro nás pěkný příliv peněz. To bude super. Šlechtic posádce se nepřesunul. Jo. A on jako ještě někam nepůjde, pokud nebude mít aspoň těch 18 jednotek jako předtím. To celkem šlo a tady budeme ještě chvíli stavit nějaká ta oblehací zařízení. Takže ještě předáme tah. A máme tady trota. Doufám, že trot nemá žádnou speciální armádu. Tam předtím měl jenom jakýsi zbytky, takže doufám, že je to... A tady dokonce nám přišli na pomoc posily. Ty, jestli nám pomůžou, tak přidat se do války. Hej, až za chviličku. To bude součástí příští epizody. Válka proti upírům na jihu. Konfederace. Nádhera. Kaple Ursuna, oddanost plus 20. Nádhera. Pomohou nám? Ne, jsou moc daleko. A co jsem předtím tady viděl? Jo, furt je to pravda. Oni tady zdechají hlady z kaveň. A my tady budeme ještě stavět, takže my je necháme spokojeně pěkně vyzdechat. Ne úplně všechny. Ale každá taková ale trošička se hodí. Co to tady máme? Rychlost doplňování jednotek, získávání podporovatele, přikupování sídla. Takže budeme vzývat Ursuna, protože teď budeme zabírat města.
A tady se dáme do verbování těchto dvou. To nás možná přivede na buben, doufám, že ne. A to město mi předtím zabrali nějací spojenci, takže bych teďka neměl moc zahálet a vytáhnout tam rychlejc, než mi to zase někdo vyfoukne. Ne, nepřidám se tam do války, teď jsem tam uzavřel dohodu. Jo, vlastně, Ursun bude řvát, což je celkem v pasti. Protože my tady na jihu, že z těch městech nemáme ještě tu budovu proti těm průrvám. A ona stojí 18 stovek a my nemáme pár stovek navíc. Možná, že kdybych teďka vybojoval tu bitvu o tu pekelnou jámu, tak ty prachy dostanu. Ale můžu tohle zrušit a jít to co nejrychle postavit. Jinak to bude průser. Tady. Jo. Snad to stihnem, myslím, že ty zhruba 4 tahy by to měly být, než on začne řvat. Ty to tam teda obléhej a tady vezmeme naše hrdinské vojáky a vytáhneme. Šimaria, tady je ta kaza. 56. Ukáž, dáme ti tohle postavení a půjdeš takhle. Teď by to mělo pomaličku, ale jistě klesat, až to tady bude úplně vyčištěný. A už se někdy ta nákaza do Kislevu nevrátí, protože my budeme Kislev bránit svými životy. Hlavně životy našich vojáků teda. Ty jsou ale pro naši věc určitě stejně nadšení jako my. Tady uzavřeme další dohodu s Francem. Doufám, že Francovi nebudeme muset pomáhat, že ty ogry tam dole zvládne, ale většinou to bývá tak, že ti ogři tu říši tam dole převálcují. Takže tam nejspíš budeme muset udělat nějakou intervenci. Jo. Prachy si musíme nechat, protože tady nás bude něco stát ta kolonizace. A možná to bude celkem nebezpečné, protože jestli my to zabereme, tím, že se tam usadíme, tak přijdeme o počty. A aby na nás třeba tady ze zamrzlého přístaviště nevyfičela armáda. Ne, tohle to teď asi vylepšovat nebudu. Tohle to je teda pojištěný, tady to bude za 3 tahy taky v suchu. Jo, yeah. A předáme tah a popojedem. Fuj. Jak dobijeme tu pekelnou jámu, tak to tady budeme mít zajištěný. Vezmeme carevnu a budeme utíkat na ten nich. Už se tam těším víc, když tady na bitku se skavenama, ta bude pěkně otravná. Skavení jsou pěkně potrápení a my se na ně rovnou vrhneme. Nacpeme je do té pekelné jámy a pošleme je tam, odkud sakra přišli. Když to město je celkem problematické, tak nám bude stačit, když dostaneme naše vojáky na hradby a spoustu těch jednotek, které na ty hradby nemůže, tak je postřílíme z hradeb. A bude to. To je pro Kislevany úplně úžasná strategie, jelikož každá jednotka kurňa z něčeho střílí. By možná mohla mít i říše. Ale ta představa, že by dlouhé meče dostali pušky, tak je celkem děsivá. Zajít rozmisťování a já potřebuji vás, kluci, dát někam sem. A vezmeme všechny kosary, kteří nejsou ve věžích nebo kde. Jo. Budete. Vy jste co? Jo, Sarska. Ty seš tady, ty seš tady. A ty seš tady. Jseš tamhle. Jep. Mám to správně, doufám. Dobrý. Tak, tohle je naše další útočná skvadra. Vy budete tady. Ne, proč jsem to zrušil, já jsem idiot. Vy budete bokem. A jo, takhle. Budete sem. A tady se začneme pomaličku a jistě přibližovat. Tamhle. Mám pocit, že já jsem předtím víc bojoval tady. Ne tady dole, ale co? Už. A já bych si to měl pauznout, než se tady všecko odklikám, tak budu mít zbytečné ztráty. A ty běž na tu bránu. Super. Do toho vezmeme naše kosary, který zůstali bokem a půjdou sem. Samozřejmě vás přesuneme a carevna půjde blíž. Tyhle ty posílám sem, protože v odsadě to blíž k těm katapultům. A je to dobrý distraction.
Tady má dost ogrů a nějakých nositelů kadidelnic, takže to bude celkem problematická akce. Doufám, že ti kosaři to tam zvládnou. Zrychlíme to, ale možná to zrychlíme trošku víc, protože bude trvat celou věčnost. A ty kyslevské věže jsou celkem pěkný, když si to vezmu tak kolem a kolem. Je tam medvěd nahoře, jo, jenom taková plaketa, ale pěkný. Co to tam řve? Ježišmarja, ti dostávají hrozně. Mohli by ale opětovat palbu na ty hradby. A ledová stráž aspoň střelí, když už nic. Každý mrtvý skaven, který zdechne ještě předtím, než ryčnou naše jednotky hradby, se hodí. Ten tady má menší zmatek, že asi ani nemá dost jednotek na pokrytí hradeb. A tady má jenom okapový běžce, chudák. My nepolezem rozhodně z hradeb, my se rozmístíme takhle a budeme střelet na všechno, co je dole. Kapiš to? Jo. Nádhera. Tady je nějaký bordel. Jsme zastavili naši carskou zberanidlem, to se mi nelíbí. A už jsme na hradbách a hradby budou brzo naše. A s trochou štěstí. Ještě takhle spíš. A s trochou štěstí postřílíme všechno nebezpečné dole, než dojde na nějaký další boj. Tihle sti by měli sakra zdrhnout, ti jsou na zdechnutí. Sakra. Vážně sucho v krku. Co je to tady za bordel? Tady ti okapoví běžci se snaží, jo, a snižou nám tady morálku. Běžci smrti. Tak je trochu vyždímáme, a tady jsou takový problém. Dobrý. Co carevna? Carská. Na bránu. Ještě takhle. Co tady? Tady se nám taky jak tak daří. Nic neříkám, dobrý. Ještě takhle. A to jsou základní kosaři. Nevím, jestli se s nima poperou, ale budu jim věřit. Ještě sem. Vyběžte sem. Běžte sem. By mohlo posílit naše snažení na hradbách. Tihle z těch kluci to snad už taky zvládli. Mohli by tady postřílet co nejvíc těch nositelů kadidelnic. Tady je nějaký bordel, snad se k nám nedostanou. A tihle jsou na zdechnutí kluci. Jste tady měli pomoct. Dobrý. Další jednotky utíkají na hradby a s jejich pomocí to tady všechno vyčistíme dole. Ta ohavnost má tuším regeneraci, takže ona je schopná během bitvy mít více zdraví, než s jakým zdravím do té bitvy vstoupila. Pěkně je otravná jednotka. Krysí zlobří, no, to mě nějak netrápí. Pojďte sem. A vy byste mohli jít sem. Co nevíc jednotek nacpeme dovnitř a vy taky. Jste měli někam více do zákrytu. Tady máme strelce. Strelci, běžte tamhle. A jezdectvo. Stopněte si takhle. Co ta ledová stráž? Jo, ta už, jak se zdá, zaměřila tu ohavnost. Takže snad tu ohavnost sejmeme pěkně z dálky a nebudeme ji muset řešit na blízko. Vás dáme sem, dobrý. Ale potřebovali bychom rychlou akci naší jízdou. Nevím, jestli se jim podaří proniknout, ale vy jim uhněte z cesty. Naběhněte do nich. Musíme se dostat přes ty všechny pekelné ohavnosti a takový sviňárny. A když to zvládnou, tak budou v pořádku, kluci. Ty co? Pojďte sem. Třeba tady palebnou podporu. Dobrý. Miluji, jak se držíme od toho bojiště dole. A jenom je postřelit pěkně z dálky. Ale tak jsou to skavení. Ty si nic jiného nezaslouží. Čemu jaká čest proti takovým krysám. Dobrý, co ta naše kavalérie? Ta se někde zasekla. Klasika. Jděte tamhle, nevím, jestli ti děrviši
jsou dost fit na to, aby tam dojeli. Ale vy byste už mohli sejmout tu ohavnost. Kota už je na zdechnutí a podívejte se, kolik vás tady je, kluci. Tady mají celkem dobrou skupinku krysí zlobrů toho katapultu, tak to si nejsem jistý. Ti děrviše bychom možná měli stáhnout. A pojďte sem. Sarevno. Pojď sem. A tady máme co? Jo. Jste celkem teďka useless, hoši. Vás bych poslal tamhle, ale nevím, jestli se tam dostanete. Jděte sem. Tady se musíme stáhnout. Vážně pruser. Ten katapult je tam dobře postavený a já se nemám jak k němu dostat. Akorát bez tak mu brzo dojde munice. Hej, vyvoláme leoparda a ten by té ohavnosti měl dobře zatopit. A vyvolali kopiníky. Naperte to do nich a zaberte tady tuhle pozici. To vypadá, že ty katapulty přišly o munici a teď tam jen tak... Jo, tady je posádka, takže máme problém jiný. A tam je ohavnost. Tam je ohavnost, tak to jdeme pryč. Ty caremno. Já bych si tohle kouzlo radši nechal na později, třeba proti té ohavnosti. Já, jdu semka dokonce dvě, to bude dobrý pruser, ale... A tihle experti už nemají munici. Jde sem. A taky nemají munici. Taky nemají munici. A co strelci? Dvě jednotky našich strelců. Ty jsou teďka úplně blbě rozmístění. Jde sem, kluci. Carev na vás potřebuje. Tak dáme jí tohle, to by mohlo pomoct. Dobrý. Dobrý. Ten tam dobře dostal, ale hajzl jeden škaredý. Co vy? Pojďte sem. Pojďte sem, nebo pojďte takhle. Co ti střelci jdou? No nic moc teda, abych pravdu řekl. Ještě tamhle a vy sem třeba. Co bychom tady dali? Snad to bude stačit, ale pochybuju. A můžeme ještě vyčerpat tu ohavnost. Ještě tam na blízko a ti strelci. Jsou střelce. Ježišmarja, vy jste experti. Tamhle zaměřte tu ohavnost, je to dost velký na to, abyste to trefili od tam. Dobrý, tady už strelci začali, nebo kosaři aspoň začali podporovat naše snažení. Nemůže se pohybovat, ale vysoká odolnost, tak to nevím. Leda tohle, to by mohlo na tu svinu velkou zabrat. A ti strelci, já potřebuji ty strelce. Tady tihle si mají plnou munici, ale jsou úplně mrtví, to je jako vtipu. Vyběžte dovnitř, už máte být vevnitř dávno. Podle mě, ale je to dobře. Rychlost čelního útoku. Pomalejme ji, chudinku. Jo, tohle to na ní asi nezabere. Tady vylepšíme strelce. A vyhráváme. To vítězství se mi zdá, že v té trojce vždycky přijde tak nějak nečekaně. Když člověk se do toho zabere, říká jo, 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 zab ho a najednou vyhráli jsme a ty jenom jako... Ne, že bych z toho byl zklamaný, ale
Teď ne, já něco řeším. Ukončíme bitvu. Pyrrhovo vítězství, když myslím, že to předpokládalo rozhodné, nevím. No, ztráty máme stejně, ale co se dá dělat, no, tam jako velkou roli hrajou právě ty hradby. Člověk ztratí spoustu mužů jenom díky tomu, že do něho pere ta obrana. Ale tuhle armádu ještě trošičku potuníme, dáme tam víc strelců. Viděl bych to, že ty dvě jednotky těch kosarů dáme pryč a dáme tam radši teda strelce. Předtím jsem tam myslím, že dovrbovával ledovou stráž. A dáme časem pryč nějaké ty kosary. Dostáváme krásný 2000, které dobře využijeme. A tady to obsadíme. Jo, co je tohle? Přímý ze všech budov zdejší oblast. To je dobrý. A zvláště, že je to čtverka. To se mi hodně líbí. A tady je ledová stráž, ale to asi zbouráme. A tohle je co? To je na jízdu. A tohle je na prachy, takže já zbourám tohle. A postavíme tady něco jiného. Super, podívám se teda, jak jsme na tom s tím verbováním. Tyhle z ty dva chudáky vykopneme. A co tady můžeme? Lehké válečné a těžké válečné. Těžké válečné zbroj prorážející výhoda proti pěchotě, kolizní útoky. To vypadá zajímavě, ale já bych možná ocenil dva gromy. A jak se mi zdá, tak ty jízdní lučišníky moc nevyužíváme. Takže tady máme Griffy Legii. A tyjo, Griffy Legii, to byla nádhera, jako. Takhle dvě jednotky Griffy Legii. Co by se možná hodili víc jezdci na medvědech, ale co se dá dělat. Já mám radši celkově spíš ty jezdce na koních, než jezdce na těch medvědech. Aspoň po zledové stránce. Tady co? Tady dáme nezdolný duch. Jo. Nádhera. A příkazy k dispozici. Přijmi ze všech budov. Tady to nákaz -5. Tak to krásně očistíme a předáme tak. Sakra, na tebe jsem zapomněl, chlape. Už vyděláváme zase 800, to je dobrý. Ale musíme to vytlačit na nějaký 2000 a pak to bude celkem pěkný. Co pak, trpoši? Dohoda o neútočení, tak to každopádně. Trhlinové kouzlo, ne-e. Teď ne-e. Co je tohle za bordel tady? Ježišmarja. Tak to jdu zpátky. Možná jako trochu rychlejc. Dobrý, tady už nákaza klesla, takže nemáme přirozené ztráty z toho tady. A tady budeme verbovat. Jo, vylepšení budovy k dispozici. Miluji, že tady ještě jedno kolo a tohle by se dostavilo a bylo by to absolutně suché. Takže tu dostavíme tohle a vylepšení budov je k dispozici ještě tady. Takže to postavím, ať mi to tady furt nevyskakuje. A ještě? Jo, tady. Tady by se taky hodilo tohle, ale nemáme na to peníze. To až příští tah. A mám i pocit, jo, trhlina jenom tady. Tady se nějakým způsobem asi neobjevila u té pekelné jámy, což je divný. Fuh, ale nebudu si stěžovat, jsou rád, že mě tady ta trhlina teďka neotravuje. Má, stavba dokončená, nádhera. Tady se nám uvolnila už carevna, takže jí dáme rychlej přesun a bude utíkat směrem dolů. A pekelné jámě bych možná místo teda té budovy zatím postavil něco na podporu veřejného pořádku. Tohle dává vládnutí +3 a tohle vládnutí +3 a nákaza a tak. Takže dáme tohle 100. A s tím, jak by se tu snižovala ta nákaza, tak to bude snad v pořádku. Wow. Jo. Tady se na nás řítí tahle sebranka těch hajzlů. Možná... A jenom možná, bychom tady mohli udělat přepadení. Máme sice jenom 50% šanci na úspěch, ale snad to vyjde. Snad to vyjde. Co pak bys rád? Muži z říše. Jo, už jenom 500, co dochází vám prachy, já doufám, že vám je ještě celkem nakopávají prdel, protože já bych chtěl být církev získává nad vládu, ani si jde církev celá vytekám. Že bych chtěl zabrat jejich území svojí silou, a ne, aby tam nějaké města měly ještě ti zmetci zbyteční. A tady máme -2, oni se spíš nechají konfederovat, než aby s náma měli alianci, to je celkem zajímavá záležitost.
To je dobrá bolest tady tahle armáda. Mamuti tam vypadají pěkně nebezpečně. Co zvědá, jestli nám na to skočí. A? Odhalené přepadení. Tak na to už nám neskočí. Nepřipdám se do války proti ním. Vyřešte sami. A? Těsné vítězství, jo? To bych měl asi bojovat, co? Ale to asi nestíháme vybojovat úplně. Tak si dáme tuhle bitvu na začátku asi příští epizody, jak to tak vidím. Že by? Nebo to dáme ještě teď? Dáme to ještě teď. Ať se na začátku ještě něco děje. Je tu pekelnou jámu a lov na mamuty. Ale asi zalezu někam pěkně do rohu. Tady bychom mohli využít ten útes, který tam je, otázka, jak je tam krajina. Jo, ten hajzl tam dovalí takhle z boku. Dáme kosary dopředu a za ně dáme strelce. Bude hrozná sprcha, až do toho něco leze. Když tak na to koukám, tak on pořádně nemá ani nějak zvlášť velký počet jednotek. Máme šanci vylít sem, že bychom to přehradili tady. Proč je tady takhle, tady tahle ta kravina. Já bych zase nerád vlezl někam. Jo, chápu, ale to je konec mapy. A to by možná mohlo vyjít, vážně. Ukáž. Dobrý, jsme tu všetci. Jo, dajme bitvu. A pouznem to. Vezmeme ty kosary. Aha, takhle je tu konec. To by možná i taky šlo. Ukáž. Ježišmarja. Pro hrozný jatka. To zrychlíme. Jsou vážně zvědavý, co naši kluci dovedou s těma všema puškama. Takhle nám namačkaní na sebe. To ovlivňuje celé pole, nebo jenom jedno? Dosah působení 35 metrů. Takže asi úplně všechno to ovlivňuje. Co vy zmetci tam dole budete bojovat? A už jdou. Možná bych si měl dávat bacha na to, co si přeju. No, tady to je trochu neforemný. Co takhle spíš? Jo. Pak dáme na ty mamuty, nevím, jak dlouho se to dobíjí. Minutu a půl. Zkusíme vyčerpat ty mamuty. Já jsem to chtěl dát na něj. Co už? Ajaj. Možná to ještě stihnem. Půl minuty. Ne, hej, fireball zase od nějakého šamana. Ten letěl trochu do řitě, se mi zdá. Pojď, 8, 7, 6, 5, 4, 3, a 1, 0, pojď! Tak, teď to do nich můžeme dobře sypat krásně z dálky. A jak se přidají, jo, strelci už se přidali. To kouzlo jim dalo hodně. To kouzlo jim dalo fakt dobře, jako. Snížilo tu rychlost naprosto brutálně. Tady ti kluci asi postřelili tyhle jezdce, jak to tak vidím. A vy byste se mohli už otočit a střílet spíš po tamhle těch velkých zmrdech. Dobrý. Jak bude klesat počet těch mamutů, tak naše střelba bude ještě efektivnější. Chce takhle už nestřílí u kosaři, ale i tak ti střelci, to je ta hlavní palebná síla. Tady teďka půjde k zemi další mamut. Nádhera. Zabo. Běž tam do nich. Dobrý. Jste tam. Dobrý.
Ty kosaři jsou tady hodně rozptýlení. A některé jednotky byly doslova sešrotovány těma hajzlama. Sakra. Otočte se. A mají to marný, tady ten mamut zdrhá, ale nemá kam zdrhnout. Jo, snaha je naprosto zbytečná. Už naši linii... Au, tak to nasměroval blbě, idiot. To mohlo hodně rozhodnout. Jež mu sejmou toho idiota. Jo. Tak ještě střílejte. A ještě jeden. Tak, ty mezi tím zabijel generála, prosím tě. Za chvilu bude mít dobitýho hledače nepřátel. Dobrý. Škoda. Mohli jsme ještě využít nějakým způsobem kavalérii, kdybychom ji měli. Proč si nepoužívám tohle? Ještě mu dej. Ještě ho dožeň. Jo. Sej mi toho mamuta. Dělej, zabo. Jo. Hej, pauza. Pouza. Tamhle je nějaký chudák, co jde pěšky. Jsou mamuti a já půjdu lovit toho chudáka, co jde pěšky. A když jsme tak u toho. Pište po něm všetci. Toho jsem měl pro vás jenom už předtím. Ale takhle, když ho náš generál ještě bude zazovat na zem, tak možná naše pěchota stihne doběhnout a začne ho lískat po hlavě. Tak ale dělej. Ten tady chudák úplně bezradný zdrhá a najednou za ním medvěd. To chceš. Jsem nechtěl zapnout tohle, dělej, dej mu. Super. Tohle je takový strapňování Norskanů. Si mysleli, že mají dobrou armádu a právě to, jakým způsobem si tu armádu postavili, byla nakonec jejich zkáza. A ono doslova popohnal ke konci mapy, jak do něho vrážel ze zadu. A je dobrý, jo. Těho mamutí absolutně k ničemu. Měli využít trochu jinak, měl proběhnout těmi řadami kosarů rovnou do strelců vzadu. To by mělo asi kýžený účinek. Ale takhle nic, hoši. Já ani nemluvím o faktu, že ta jeho pěchota, než se zpamatovala nebo se na něco zmohla, tak jsme ji taky postříleli jako katastrofa z jeho strany. Katastrofa. Máme sice 200 mužů strelců, ale co už. Oddanost plus 5. Jo. A ještě si ho odchytneme blbečka a doděláme dílo zkázy. Tady bych dal ještě tohle samozřejmě. A za mnou. Budeme dávat nějaká lepší vylepšení na vojáky. A běž tady to teda vyskat, idiota. Rozhodné vítězství, ale zdechnou tam ti kluci. Dobře, to přežijem. Tak to vidím tak, že tady z tohohle to bude asi armáda střelců. Notka, ne, oddanost plus 1. Jedna oddanost se vždycky hodí. Kterou můžeme tady teďka využít, takže si dáme tohle, rychlost doplňování ztrát o 8%. Jo. Všichni jsou mrtví, Dave. Nádhera. Léčivý lektvár, počet zajaců po bitvě. To se mi líbí. To se mi opravdu líbí. Tady dáme postavení táborové a budeme se přesouvat pomaličku tamhle. Vylepšení budovy k dispozici. Takže vylepšíme tohle, nebo vylepšíme asi tohle, ať to máme rovnou z krku. Vezmeme carevnu a přesuneme ji na jich. Tam je celkem rozlezlá už ta upírská nákaza, takže to tam budeme muset nějakým způsobem podchytit. Dobrý, tohle se za 4 tahy postaví a snad se ta provincie sklidní. Předáme tah a ukončíme epizodu. Průsmyk černé krve. Dramatický název. Skoro bych čekal, že tam budou temní elfové, když se to jmenuje takhle, ale asi ne. Vůbec tak Norskani. Vyvinuli jsme novou technologii. Jo. Takže jenom minus 59, jo? To je dobrý. Z toho se nějak snad zotavíme. Ty pojď sem. Tam tě musíme dostat co nejrychlejc. Ty blaho. No, tady je to dobře vzítí. Ještě, že se zemka fakt přesouváme, jinak ta provincie vyšla úplně do kytek. Tady se to asi celkem sklidňuje.
A tady co? Tady překročíme hranice do Norsky. Máme k dispozici výzkum a... Co to bude? Dáme tohle. By se mohlo vyplatit. Ježišmarja, já jsem chtěl ukončit epizodu, ale zase dávám ještě jedno kolo. Klasika. Takže nebudu na nic klikat. Nebo aspoň doufám. Ajaj, nějaký ztracený Norskan se nám tady objevil. Ne, říkal jsem, že nebudu na nic klikat. Tak, já tady tuhle epizodu končím. Moc vám děkuju za pozornost. Doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud jo, tak vás poprosím o like, případně i odběr. A uvidíme se u další epizody. Do té doby zatím, čau!